Čau, já jsem Tom a zdravím vás u dalšího videa. Dneska se podíváme na další přírůstek, který jsem si koupil do dílny a konkrétně je to tahle akumulátorová bruska, je to Ryobi R18 AG. Tak jak jsem mi říkal, jedná se o úhlovou brusku značky Ryobi, konkrétně model R18 AG na akumulátory řady OnePlus, jsou to 18V akumulátory a já konkrétně mám vlastně dva o kapacitách 2,5 Ah a musím říct, že ať u té vrtačky nebo i u té přímočaré pily nebo i teďka u té úhlové brusky je ta výdrž těch baterek velmi dobrá, mám je už 5 let a používám je pořád. Co se týče toho balení, tak jak jste viděli, tak v balení byl samozřejmě manuál, ta uhlová bruska, krytka na kotouč a madlo. Musím říct, že kvalita toho brusného kotouče mě docela překvapila, protože já tu uhlovou brusku už používám zhruba měsíc a v minulých projektech jsem ji použil, opravdu jsem s ní i řezal, brousil. Ta ukázka toho řezu bude za chvíli na nějakém kousku, co mi tam zbyl, nějaký jekl 20x20, myslím, že tloušťka 2 mm. Teďka tam je vlastně ta krytka, která jsem nečekal, má na sobě takové výstupky, aby zapadla do drážky, ale dá se samozřejmě nastavit, jak potřebujete. Má rychlou upínání, takže už nepotřebujete imbus a samozřejmě ještě jsem zapomněl říct, že v balení byl klíč na matici vlastně na řezný kotouč nebo na ten brusný. No teď jsem tam dal teda řezný kotouč a teď se můžete podívat a poslechnout hlavně, jak je znát ta rychlost, protože ta uhlová bruska má ty otáčky 7,5 tisíce za minutu a maximální ale kotouč, co jde do toho vložit, tak je 115. No a to už je vlastně na zvážení každého zvlášť, jestli opravdu těch 7,5 tisíce otáček za minutu je pro něho limitující nebo ta 115 kotouč, ale pro mě jako velký benefit je právě provoz na ty akumulátory. A teď už nezrychlená ukázka toho řezu, následovat bude 4x zrychleno. Tak viděli jste, co jsem o tom povídal. Já si myslím, že za těch 15 stovek to špatná koupě určitě není, když ty otáčky jsou opravdu nižší. Tahle, jak jsem říkal, má 7,5 tisíce otáček, ty klasické úhlové brusky mají nějakých 11 tisíc otáček a je to znát i na té síle nebo na tom řezu. To bylo poznat, protože jsem byl zvyklý vždycky používat klasickou, normálně do zásuvky, ne takhle akumulátorovou, ale myslím si, že pro mě je příjemnější to mít takhle na tu baterku, když už ty baterky mám, používám jak vrtačku, tak i tu přímočarku a neřešit káble je taková fakt pohodlnost. Co se týče té spotřeby, tak nestalo se mně, protože ty baterky mám 2, tak se mně nestalo, že bych jedna z nich nebyla nabitá, abych prostě nemohl řezat. Věřím tomu, že když koupíte nějakou třeba profi řadu od Lidlu, neměl jsem tu často zkoušet a ani si asi nebudu, ne, že bych nechtěl, ale nemám to příslušenství, nemám ty vrtačky a tady tyhle věci, tak abych ty battery packy využil, protože mám tady tu Ryobi. Tak jo, to je pro tohle video všechno. Já jsem rád, že jste se na to koukali, doufám, že se vám video líbilo a zase s váma rád uvidím u dalšího videa, ať už tady z dílny nebo u čehokoliv jiného. Mějte se hezky a někdy zase čau, jo a ať se daří.